Václav Havel. Poslední dobou si lidé říkají, jak je to tragické, příšerné, hrozné. Můžete laskavě přestat račkovat? Jako člověk se to snaží uctít vzpomínku na socialismu, zaspomínat, šířit antichartu a někdo tu furt račkuje a otravuje. Prosím vás, kdo vy vůbec jste, že tu šíříte antichartu? František Ringo Čech? Vím, že za komunismu bylo líp. Prosím vás, běžte, nebo se neudržím. Nepříšerné, co si někteří buchani ještě myslí. Ale bych pokračoval. Jde mi o volby. Lidé si ve svobodných a demokratických volbách zvolí toho, koho si zvolili. A pak stejně nadávají a hemcají. To je příšerné. A proto jsem přišel já. Blíží se nám volby prezidentské a já vám pomohu s výběrem toho pravého kandidáta. Pevního prezidenta, prosím. V národnostní čistotě je síla vládnoucí rasa musí být bílá, jako tenhle papír. Křesťanky zmýšlící, my musíme zapudit ty podledi, vyznávající vražedné ideologie, jako je islám. Navrátím nám všem svobodu! Tomuto subjektu bych dal jméno třeba Tomáš Okou. Kdo mi poví, co je na Tomášovi špatně? Je to nácek! Zavržení hodný nácek! Já jsem vlastenec, já jsem patriot, který zastaví imigraci teroristické Afriky do bohuvinného Česka do ráje bílého muže! A jestli tomu chcete zapříčinit tak, že vystoupíme z EU, že ano? To je mou prioritou. Tento člověk jde zprvu proti ústavě a listině základních práv a svobod. To je samo o sobě hrozné, ale dál jde i proti mně samotnému a to je nepřípustné. Aspoň jsem božel a Bůh ví co, víte co? Byl jste prozápadní fašista a dotáhl jste a sami jsme nekonehle, velice se mi zklamal. Pokud chcete někoho, kdo zastaví diktát, neúprosný diktát Evropské unie, volte vlastence. To je až moc absurdní, aby to byla pravda. Dalšího, prosím. Tak toto... Čau lidi, Anton budeš jmenovat. Já vás budu představit. To ničem takové, nevím, to kampaň učila. Ne, to je scénář. A kdo je tady ten literární bůh? No, taky kdyby jste viděli, mám tam všechno, co můžeme společně dokázat. Jenom musíte skončit tohle trapnou učila. Dost! Tady nejste na Barandově u Soukupa, abyste si to tak vyskakovali.